Lanškrounští zastupitelé na svém květnovém jednání schválili rozpočet pro stavbu mol na místním přírodním koupališti. K realizaci projektu u Dlouhého rybníka by mělo dojít ještě letos v létě. Návštěvníci Lanškrounského koupaliště se mohou v létě těšit na novinku. Dříve zde bylo umístěno dřevěné molo a uprostřed rybníku jakýsi altánek. Ty umožňovaly koupajícím lepší přístup do vody. Na tuto tradici se letos naváže. Budou postavena dvě nová mola. Plánujeme k umístění dvou mol nových. První molo bude ve tvaru T, bude mít dílku 18 metrů a bude ukončený platformou 6x6 metrů. Uprostřed rybníku bude platforma 6x6 metrů s možností sedátka. Zastupitelstvo města na ně schválilo při svém květnovém zasedání rozpočet ve výši 1 milion korun. Na tomto jednání také hovořili o realizaci projektu, ke které by mohlo dojít už na začátku července.